Ahoj, já vás vítám u mojí ukázky a dneska vám ukážu moje formikária, ale upozorňuji vás, že to ještě musím dopilovat. Vím jako polovinu věcí, které mi napíšete, možná budu vědět i 3/4. A vlastně mám sice jenom dvě formikária, ale ještě jsou v procesu, ještě usychají. Takže první formikárium, které jsem vám chtěl ukázat, je tady tohle. Je to vyrobené nevím, jak tomu říct. Je to hodně podobné plastelíně, akorát, že to schne na vzduchu a má to pak takovou barvu, jako je tady. Takže podle mě je to super, tady jsem dal tu bičku za samozřejmě tu vinilovou, nebo nevím, co to je. A samozřejmě, že jsem to udělal originálně, že nevím, jestli někdo má trojúhelníkové, to jako fakt nevím. Trojúhelníkové možná mám jenom já. To bylo super. No. A tady druhé, to je z akvárka, to je skleněné. To je pastové tlonstvo. A vlastně tady jsem to udělal z toho stejného materiálu, jako je tady. Tlonstvo jsem udělal ze stejného materiálu, jako je tady. Tady jsem se na to trošku jako zapracoval, jak vidíte, tak jsou i tady dírky dovnitř, vlastně tady a tady. A tady z vrchu do toho ti mravenci můžou vlézt, tady do téhle dírky můžou ti mravenci vlézt a mají tam takové chodbičky. No a samozřejmě tady mám hlínu, nemám ji tady moc, mám ji tady fakt málo. A mám tady kamínky. Je to proto, aby kdyby se jim nelíbilo v tom, tak ať se zalezou třeba pod nějaký kamínek. No, tohle to by bylo z té ukázky všechno. Já se s vámi loučím a ahoj!